Zřejmě mám nějaký období pevných EDC, kdy se mě ty nože líbějí a obdivuje a přemýšlím, jaký by mě nejlíp seděl. No a mezi těma největšíma favoritama je tenhle ten V-Knife Company. Nádherný kousek. Takový krásně elegantní. Tohle na nich kástam je kousek kydexu. Vydrolený z pouzdra. Překrásný, štíhlej, elegantní. To musí snad oslovit úplně každý, jo? Už jenom ta rukojet. Kydexový pouzdro s řetízkem na krk. A je tady i velký teklok. Potěší šroubováček na ovládání šroubku, na přišroubování toho tekloku. No, to je vzácnost, která se ani u renomovaných značek nevidí. Ale zpátky k noži. Jsem tak nad tím přemýšlel a myslím si, že se mě líbí proto, že je tolik podobný těm příborákům, co se nosili jako EDC v minulým, předminulým a předpředminulým století, nebo spíš předminulým a předpředminulým, o kterých tak často tady básním. No je Becker, tohle je pakistánský namašek. A tohle považuji za takovou moderní verzi těch nožů. Žádný pohyblivý části, to je proti tomu zavíráku vždycky velká výhoda. Jenom nestěžuju si, kdybych měl tu možnost, udělal bych o kousíček delší rukojeť na úkor čepele, ale i tak pohodlně se tam vejdu. Takže pěkná inspirace pro nošení něčeho pevného místo těch oblíbátních zavíráků.